Já si nemyslím, že by nás nějak překvapili. Všechny góly, co jsme dostali, tak byly po našich chybách, nebo jsme jim to prostě dali úplně zadarmo, takže já si myslím, že jsme byli i trošku lepší, jako od nás to nebylo ono, ale bohužel jsme dostali o gól navíc. Získali jsme do svazních třech utkáních s Chomutovem na dva body, takže zřejmě je to nepopulární soupeř pro nás. My jsme tam udělali utkání pár hrubých chyb, za které jsme byli potrestáni, a naopak ze šancí, které jsme si vytvořili, jsme branky nevstřelili, takže jsme byli vysoce neproduktivní a i v těch posledních pár minutách, jednak ve hře 5-5 a potom i ve hře bez brankáře, jsme bohužel, ač jsme si ty šance vytvořili, jsme branky nevstřelili, a to si myslím, že byl hlavní důvod toho, proč jsme dneska prohráli.